Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Na úvod, opět se stala nepříjemnost. Stejně jako naposledy, s kým to bylo, s ještěrama. Prostě dobře nahraný díl, dobře vložený díl, všechno úplně v pořádku, ale jakmile to video vložím do Movie Studia, tak Movie Studio prostě se tváří jako normálně, pak když zmáčknu přehrát, nebo jakkoliv chci cokoliv v tom Movie Studiu dělat, tak Movie Studio zamrzne, spadne a šluz. Konec. Nejde prostě nic. Zkoušel jsem všechno, co mě napadlo. Nikde jsem o tom nic nenašel, protože taky hodně specifická záležitost. Prostě už se to stalo podruhý a nevím, nemůžu přijít na to, co to dělá. Co to způsobuje, co během toho nahrávání v tom OBS způsobí, nebo ukládání možná toho videa, způsobí, že ten výsledný soubor pak po přidání do Movie Studia takhle blbě, protože to se mi stalo u těch ještěrů a pak já nevím, plácnu 10-15 videí v klidu a teď zase. Nevím. Každopádně na jednu stranu to bylo dobře, na jednu stranu blbě, aspoň by se něco dělo, ale dobře to bylo v tom, že já jsem tady udělal takový přesun. A já nevím, já teď už si teda upřímně nepamatuju, kde skončil minulý díl. Protože se mi to teďka všechno motalo, protože jsem chvilku ještě hrál sám. Teda jenom bitvu a úplně nevím, kde jsme skončili v minulém díle. Ale já tady totiž dělám jednu operaci a to jsme možná skončili ještě dřív, než jsme to... Počkej, ty bláho, kde já? Protože já jsem koukal, že ono tam je... Uložení... Jo, já útočil na ten Oixl. Jo, já útočil na Oixl. Takže, jo, už vím. A je zajímavý, že já mám uloženou hru tady, že jsem ji neuložil. Že se mi neuložila hra? Že mám jenom rychlý uložení. Já to vlastně možná neukládal, protože... Jo, víte, to já to neukládal. Víte, proč jsem to neukládal? Protože tady jsme to dobili všechno, v pohodě. Easy peasy, něco jsme tam málo dělali, ale spíš to bylo odklikávání kolní zajímavého. Dostavil jsem armády, doplnil jsem stavy a vyrazil jsem na Oixl. Což je hlavní sídlo téhle provincie. Problém byl, že hlavní sídlo téhle provincie má plnou armádu. Což ve výsledku nebyl zase takový problém. Ten větší problém byl v tom, že se tam nachází velká armáda, která je plná. To byl další problém. A třetí problém byl, že tam bylo ještě něco. Ještě tři armády tam byly celkem, myslím, že. Já jsem to teďka bojoval, tu bitvu. Ale trošku jinou bitvu, protože já jsem začal to sídlo obléhat a nějak se mi tam něco nepovedlo, nebo z nějakého důvodu to bylo nějaký divný, protože když jsem zadal obléhat, tak jak král Kavatamun, tak královna Kalída byli v rámci jakoby jedné útoční armády. Já myslím, že oblíhal, královna oblíhala a ne, Kavatamun. Myslím, že král oblíhal a ona byla doplňková, nevím. Každopádně tak či tak, když jsem dal na obléhat, bylo to takhle, jo? Ať už obráceně nebo prostě takhle. No, problém byl ovšem tom, že... A teď už si nepamatuju, jestli někdo měl z nich nějaký postavení nebo ne. Myslím, že normální bylo. Že oni na mě zautočili. Protože ten výsledný, jako já bych to asi dal tu bitvu. S těžkýma ztrátama. Ale oni na mě zautočili, jak jsem bohužel očekával v rámci Warhammeru 2. Jenže oni mají ten přepad. A oni zautočili třema armádama proti mý Kalídě. On, Kavatamun, tam nebyl součástí té armády, protože asi přepad, že jo. Protože mě skoro nikdo nikdy nepřepadal, takže já úplně nevím, jak to funguje z druhé strany zase. Ale myslím, že tam nebyly právě, jako, že to nepočítá se spojencema. A no, ale bylo to nějakých 1800, 1500 a nějakých 600 skavenů proti 1500 našim. Takže jsme to prohráli. Statečná porážka to napsala, já jsem to schválně zabojoval. Kdyby náhodou, ale tam nebyla šance.
No, takže tak. Takže se z tohle poučíme. Máme druhou možnost. Pánové oživlých a nemrtvých nám nabízejí, bohové nám nabízejí druhou možnost, jak se usmířit. Já mám takový pocit, že tady jsem udělal... tady musíme každopádně čekat ještě. Ale tady jsem to udělal snad automaticky, nevím, jestli jsem čekal. Co teď? Teď stavět. Jo. A tady jsme to řešili jak, ty krásu. Tady jsem postavil tohle, protože to jednak... Jo, tady jsem řešil ten pořádek. A tady totiž hrozí spoura, pak tady hrozila spoura, no bylo taký celý zapeklitý. Takže zde postavíme tohle, zde vylepšíme tohle a to je tak všechno. Nazdar, jedeme dál. Já jsem pak posílal, protože mě začali, jo, já už vím. Jo, hele, tenhle ten parchant. Mě ty jeho agenti, oni jsou tam dva a mě začali štvát strašně. Protože mi útočili na Kavatamuna a dělali útoky na jednotky. A jejich útok na jednotky tím agentem mi zabil třetinu armády. Třetinu armády útokem na jednotky, jo. To jsem nepobíral. Takže já jsem chtěl vzít tady kuru. A pokusit se zabít tohohle šmejda jednoho. Že jsou tady dva. Clash utěkáč má level 1 a tenhle má level 3? 2. Ten pak získal level 3, myslím, že když zabil kůru. To se nepovedlo, no. Kůra zemřel. Ale myslím, že by měl mít šanci, má stále 39%, což je velice takové slabé. Tady jenom 1%. No, my zase nemáme tolik peněz na zbyt, že jo? Jenže tyhle agenti mě tady opravdu štvou, to je ten problém. Můžeme už zautočit. Já myslím, že budeme útočit rovnou. Já mám pocit, že jsem o nic nepřišel, rychle to uložíme. Jop, nic. What the fuck? Jenom jsem o nic nepřišel. A to je jedno. Armády naštěstí nic nestojí, takže to vezmeme takhle. Boom, prásk, boom, prásk. Nazdar. Tobě musíme to... Hele, jedem takhle, musíme to trošku tady... Ten pořádek tady bude docela problém. A to vydáme tohle teda. Mimochodem, my se přesuneme. A zase se přesuneme. Ty doplňuj. Tak, odemkli se nám nový vozy, co jsem dal královně, Kalídě, ta z toho byla úplně nadšená. Jo, počkej, já měl, aha, minule se to, minule to bylo jinak to automatické řešení, minule mi to udělalo daleko větší ztráty napříč armádou, ale nepřišel jsem o žádný regiment, já je pak pospojoval a doplnil jsem armádu ještě něčím jiným. Jo, aha, tady jsem udělal chybu, že jsem spojil ty dva mrchožrouty, to byla ptákovina, protože mám jenom, můžu verbovat jenom jednoho, ale mám dva, že jo, protože jsem přišel předtím o tu budovu. Takže, naštěstí, teďka jsem stejnou chybu neudělal. Ovšem, teďka zase máme problém, ne, máme problém s těma střelce, ale dva střelce ti dáme, to každopádně, a přemýšlel jsem... Že ti dám nějaký jezdce, aby si měl aspoň. No, já tady asi spojím ještě tyhle z ty kostlivce, protože. Jo, tak, jasné, nazdar. A dáme si jednoho jezdce. Tak, to je 19, jednoho jezdce, dva jezdce si dáme, dáme si dva jezdce. Dáme si oba tyhle jezdce. Victory! Tak a tobě, Victory, dáme, naverbujeme armádu. Zase zpátky, dáme ti takhle. A... Jo, potřebuji ti naverbovat tyhle joudy. A potřebuji ti naverbovat tyhle joudy a tyhle joudy. Tak, to bude teda 4 kola. Vy stejně musíme čekat. Dobře, a pak ještě ti něco naverbujeme, co jsem ti verboval, jo, já jsem ti dal ještě ty střelecký kostlivý jízdní lučišníky. Já jsem, jak jsem teďka bojoval tu bitvu, tak ono mi to docela pomohlo si ujasnit pár věcí v rámci bitev proti Skavenům. A musím říct,
že Skaven počítačovej je silnější než Skaven hráč. Jednak hlubinou hrozbu se sílá neskutečně rychle a často. To je těžce nefér. A jednak brutálně využívá, jo, a s tím má, jo, to obchod, jasně, a brutálně využívá tu schopnost nechat vybouchnout tu jednotku, což je v pořádku. Já bych to taky, když hraju za Skaveny, využíval, ale ono to nemá zas takovej úžasný efekt. A, úspěch, hele. Kura postoupil, hele, kuru změníme. Kde to bylo? Akce hrdinu, tady. Neúspěch, úspěch. Tenhle parchant uspěl, má level 3. A nakonec si to takový, nakonec si to neudělalo takový ztráty. A tomu, Kvatomunovi, to udělalo neskutečný ztráty, když... Když už zautočil na něj minule. Nevadí, hele, 44, to je dobrá šance. Ale bohužel neúspěch. Teď riskujeme kůru, což je problém trošku. Což je trošku problém, jako. Prostě já nemůžu verbovat. Já už mám 20, počkej, tady mám 20, tady mám 19. Tady mám 19, tady můžu verbovat. OK, tady můžeme verbovat ještě jednoho. A budeme verbovat co? Co budeme verbovat? Tady budeme verbovat globálně jedno, dáme ty jezdce takhle. Bohužel. 6 regimentů téhle pěchoty stačí a 2 regimenty nehekarských válečníků taky stačí. No a teda ta zásadní věc, kterou jsem zjistil v rámci těch Skavenů tady. Jo, nemůžeme teďka dělat ty zbraně, můžeme, toho jsem vyrobil, dal jsem to, jasně to vyrobíme. Je to, že ten jejich výbuch toho regimentu je strašně silný vůči našem pěším jednotkám, ale jako až jako nechutně silný. Jakože moc silný, jakože se mi to fakt nelíbí, silný. Takže to jsem jenom tak postřehl. Tady nám taky hrozí brzy spoura, nebo brzy ne, ale hrozí časem. Tady má cenu stavět, asi má. Budíš, jdeme dál. Abych se potřeboval podívat na ty poklady. Rychle to tady odsejpneme. Neúspěch, dobře. Já čekám, kdy bude mít kritický neúspěch, ale to se asi nestane, jen ty šance tam nebudou zase tak v neprospěch Skavena. Oni chtějí dohodu neutočení, jasně, to se opakuje. Tyhle chtějí dohodu neutočení. S váma to bohužel ale nemůžu zařídit. S váma to ale bohužel zařídit nemohu. Protože vás chci pak zničit. A kdybych zase s ním měl dohodu. Jo, a tady mi vznikla spoura. Já jsem to minule nějak lépe zahnal, lépe jsem to, já jsem to minule zahrál lépe z hlediska, z jakého hlediska, ne, minule jsem to zahrál lépe, musíme tady postavit stejně tohle. Protože mi tam spoura nevznikla a já jsem to možná zahrál tak, že jsem to poslal k Halídu a já to udělám teďka tak, že tam pošleme Kavatamuna. Tak, Halídu dáme do sídla. A ta spoura tam vznikne stejně, tak Halída by tam dojela, ale já nevím, jestli by stačila úplně. Halídu musíme dát do toho, tohle zrušíme teda. Dáme tě do toho a ne, střelce ne, dvakrát, tebe dvakrát a tebe jednou. Mně se líbí, proč verbu tohle místo tohodle. Mně se líbily tyhle jízdní lučišníci z pohledu,
z pohledu toho, že jim, že oni jsou rychlí strašně, což jsou, oni jsou ve výsledku podobně rychlí, tenhle vůz. A víte co, pošel na to, navrbujem tohodle. Ne, mně se líbilo, že mě tam úplně bez problému naháněli ty skavenský, nebo naháněli, oni nenaháněli, oni spíš byli nahánění, ale nedohonění, nedohnání nikdy skavenskými jednotkami. Protože jsem dal distanční režim, útok z dálky a nazdar, že jo, a nemusel jsem se starat. Což bylo super a takhle jsem sejmul vlastně o polovinu dva regimenty s nima. Ale možná ten vůz bude lepší, no. Je fakt, že já jsem mu v té bitvě použil střelecky jenom chvilku, protože už bylo potřeba ho přepnout na boj zblízka, aby zajel do nepřátelských regimentů z boku a zezad. To jsem ho potřeboval na tohle, ale... Jo, my si to musíme nechat Kůrovi vlastně. Jasně, my si to necháváme Kůrovi. Kůro. Kuro, koho zabiješ? Jestli někoho zabiješ. 42% a 43%. Ano, skaveni jsou nic, neúspěch. Historie se opakuje, minule to bylo taky neúspěch, neúspěch a pak najednou mi ho zabili. Dobře, no tady je problém, že tady teda vznikne vzpoura někde. To jsem minule zahrál líp, protože jsem dokázal zajistit to, aby tam nevznikla. Musíme to brát ale z toho lepšího, nebo z toho pozitivního hlediska, ne úplně lepšího nutně, ale z pozitivního hlediska a to z takového, že budu mít možnost si zaválčit a získat nějaké zkušenosti pro Kavatamuna. Druhou věcí je tahle Itza, která bohužel teda neválčí se Skaveny, takže s nima nic nemůžeme plánovat, ale oni jsou na 20. místě a najednou pak klesli na 44. Takže někde prohráli velkou bitvu. Někde prohráli velkou bitvu a... To asi není úplně dobrý. Nic tady úplně nemůžeme. Poklady musí počkat, tady žádný nejsou. Ne. Dobře, s tebou nic neudělám, nemám co, nemám jak a... Jdeme sem. A tady nám vznikla spoura. Co? Uspěl? Neúspěch. Super. Ten se stahuje. A vyjíždí armáda Skavenů. To je ta armáda, proti který jsem tam bojoval. Oni tam měli ty kadidelnice, měl tam morový mnichy. Měl tam katapult. A spoustu klanových krys. To je milion zpráv, neví, kterou, ta hra neví, kterou má zobrazit jako první. Hele, počkej tady, to nevypadá, že by byl nějak silný. Co je tohle? Jidášský kněz. Pořbejte ho. Náklady na hrdiny na provedení akce, to nechci. Šance úspěchu útoku, to taky nechci. Fuck. Jdeme ho pořbít, protože kůru dám zpátky do armády. Jo, malá armáda, super, tak to vyřešíme hnedka, nejvyšší veřejný pořádek, super, to se mi líbí, je dobře. Ty se rychle dosaď zpátky do armády, snad to stihneme to kolo doverbovat, jaká je tady obrana? To není obrana, to není obrana, tohle můžu zbourat, já to nechci v podstatě ani. I když nehekarští a pak jsou tady strážci hrobek, tak to si asi nechám, ale já tady potřebuji vybudovat tohle ani ne, ale tohle potřebuji vybudovat obranu, to je na to už pozdě, ale. Ty sem, co máš? Jo, a počkej, vidíme, co má on? Jo, jasně, teď to říkám, morový mniši, katapult a ještě měl nějaký kadidelnice. Tebe zničíme automaticky. Ta pěchota je fakt slabá. Myslím si, že je trošku silnější. Ale... Slabá, musíme doplnit jednotky, nemáme čas na tohle. Nemáme na tohle čas. A potřebujeme tě trošku taky zlepšit, kamaráde, ale... jo, a teď nesmím udělat tu stejnou chybu zhruba jako minule, a to, že ho dojet jenom sem, on by mě pak... Přepadl právě, to je myslím, že to se já můžu sem dojet až.
Tak, to by mělo být v klidu, ale to by mělo být v pohodě. Teď by si to měl chlapec rozmyslet. A já mám ještě 5 kol do té doby, než mi budeme moct naverbovat dalšího šlechtice, se který budeme moct objíždět ty poklady, protože tohle mě docela brzdí. Co máme za obřad? Všechny tvé regiony budou stiženy písečnými bouřemi, které cizím vojskům způsobí ztráty. Přirozený imunní proti písečné bouři pravým úspěchu při přepadení vojsko. Oh, wow, ok. Dobře, ale to ještě počkáme si myslím, ne? Můžu stavět. Já nechci stavět. Ten rituál stojí 3000. Čekáme, uvidíme, co udělá Krysa. Krysa se stahuje, ne? Nestahuje se. To je přesně zase ten ta situace, která nastala, že on mi přepadne. Vojsko. A součástí toho vojska nejsou posily. Proč to není posila? Je to způsobeno tím přepadením, anebo je to způsobeno tím pochodovým postavením? A nebo je to způsobeno, že použil takový ten, jak se to jmenuje, bleskový úder? Což ale je nepravděpodobný, protože minule se stalo tohle přesně taky. A on měl posily, já neměl, takže to nebude tímhle bleskovým úderem. To bude buď to tím přepadením, co on udělal, anebo tím mým postavením, ale tady nepíšou, že by neměl mít jako dostupný posily. Tady jenom, že mi to vyhladí tu armádu, když prohrajeme bitvu, což je nemilé v skutku, a my ji taky prohrajeme s tímhle. Jdeme to bojovat, já nemůžu bohužel nic jiného s tímhle dělat, než to bojovat. Protože dám automaticky a prohrajeme to tuplem. Člověk by neřekl, jak ty skejvení, když proti ním člověk hraje, jak jsou silný. Nějak podivně příliš silní skejvení. To si takhle pochodujeme hezky, normálně odpoledne, takhle na procházce jsme s naší armádou. A najednou, kde se vzali, tu se vzali krysáci. Pauza. Pauzovitá pauza. A krysáci budou útočit odsud. Ano. To znamená, naši mrchožrouti, ať již jsou jakkoliv zdatní a skvělí a schopní a úžasní, tak se musí přesunout. A musí zaútočit na katapulty. Počkej, vás jsem dal takhle. Jo. Tebe teda dáme takhle. Tohle rozmisťování jednotek v rámci přepadení je za trest. Hlavně jak je to rozestavený, já bych potřeboval kopíníky, aby čelili té armádě, a zbytek. A ty normální tyhle ty válečníky, aby spíš útočili pak na z boků. Protože oh shit, tady jsem si nevšiml těchhle z těch. Protože minulý to přepadení útočil jenom z jednoho boku, nebo z jednoho křídla, neútočil i z tohohle. Koho jsem sem dal? Tyhle ty, že jo? Okej.
Vy se musíte postavit, pánové, takto. A vy se musíte postavit takto, že budete mít větší šanci něco trefit, než přes ten les. A vy se musíte postavit takto. Už si zautočíte na to. Král Kavatamun se postaví pravděpodobně někam do středu. Tak, započneme velké přesuny. A tady mu jdou, a jemu jdou posily, jo? Jemu prosím pěkně jdou posily. To je prostě, to je prohraný tahle bitva. Opět prohraná bitva. Jo, vy jste... zde. Wow. Tady má větší část té armády, tady není velká část té armády, tady je největší část armády, šajt. Co si tady montujete? Přesuňte se sem. Jo, a teď můžete sledovat, jak začne rychle sesílat ty svý hrozby. To je první. Je tam minutovej. A už to odpálí. Ale už to odpaluje. Ne. Šajt, šajt, šajt. Bojujte, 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 ty už ztrácej morálku. Pojďte sem, jízda. Ale nevyhrajeme, hoši, ale můžeme jim zatopit, ať Kalída jim dá na frak pořádně. Tak. Sem. Tak, přesuňte se. Ty, přesuň se tam. Vy. Okamžitě útok na tohle. To je naše tajná zbraň. Tohle je problém trošku. Zautočte na tohle. Vy se vraťte sem. Pojďte sem. Pojďte sem. Vy jsou jenom střelci. Pauza, pauza, pauza. Pauza, pauza, pauza. Sem. Sem, musíme obejít. Běž tam, musíš to tam. Hele, a další hlubinná hrozba, jo, mimochodem. Další. To nebyla ani minuta. To nebyla ani minuta. Musíme zajít do tohohle středu. Jelej, sem, pořádně si nadjeď, autok! Tak, sejmul to. Snímaj to. Snímaj to. Tady se nám zasekli jedni střelci. Střelci, vy musíte pálit, ale to nejde, nejde, abyste tady takhle. Podpořte je tam, běžte tam. Držte linie, jezdci, zajďte do nich. Prásk. Vy, do boku, okamžitě, nestůjte. A... další hrozba. Další hrozba, jo? Mimochodem. Zatočte na tuhle teda. Co s váma, hoši? Co s váma? Kde mám krále? Králi, pojď sem. Zap scrollka. Zap scrollka, pojď, onem. Ušapty. Vy musíte sem. Mimochodem, co vy? Už jste zabili? Vypadá to, že asi jo. Jednoho pošleme, ať utočí na ně. Tak.
jestci už dostali totálně na frak. Jestci, víte. Víte. Jestci jsou totálně váji. Tady by to šlo asi možná. Zkuste to tady zasypat trošku. Ne, hele, moroví myši, teď mají prd armor. Palte na ně, sakra. Ušapty. Kadidelnice zautočte, tak. A jako vždycky, další důvod, proč nesnáším bitvy se Skavenama, FPSka jdou úplně totálně do háje. Pojď králi, pojď, musí zabít toho skrouka. Dělej, vylez. Palte na ně trošku. Vy nebojujete vůbec. Škoda, že mám jenom jedny ušapty, to není fér. Jo, a tady budou ty posily, jo, mimochodem. To je taky super. Tak, kde máme ptáčka? Ptáčka je rabáčka, zde máme ptáčka, mrchožrouty. Pojďte mrchožrouti mý oba, i přesto, že jsem jim dal rozkaz letět sem jednou, tak... Pojďte, musíme sem. Vy musíte zabít tohle, vy se musíte přesunout. Vy se musíte připravit na to, že jste v říti. A vy se musíte připravit na to, kde máme jízdu. Jízda už je v háji, ta už je mrtvá, ta už je kaput. Kadidelnice, ty mají pěchota z hřemdíchy. Ty mají obrovský armor. Kde je ten král náš? Kde je Skrolk? Zabij Skrolka, zap Skrolka. Potřebujeme, aby zautočili na tyhle. A je problém, že oni zdrhají a zase se dostávají do boje. Tak, pojďte, skrytá jednotka. Clash utěkáč, to je přesně ten, co mě tam zabíjel. Vy rádi utočíte do zad, Skaveni, jo? Tak, co vy na to? Ty krásu těch je, to nemáme šanci. Držte pozice! Zapte! Ne, tady držte pozice, tady se to rozpadlo úplně totálně. Jo, naši střelci už nestřílej, naši střelci mají plný ruce práce. Jo, tohle je prohrané, což bylo teda bohužel jasný od začátku, ale... Bude to statečná porážka, si myslím. Proti dvěma armádám Skavenů plným. Tahle chavá armáda neměla... příliš mnoho naděje. Jo, tyhle zdrhají zase kam, proč? To tam nezdrhejte. Vy odražte od nich už. Naši střelci zmizí. A je linie zmizely. Ajajaj, to je porážka. Nakonec. A au, Skrolk. To je parchan. Ty krásu, jak to. Hele, on je nějaký dobrý ten Skaven, jako nezdá se vám. No, konec. Nakonec, ačkoliv to dopadlo jinak, tak to ve výsledku dopadlo vlastně stejně úplně. Akorát jsem nepřišel... Aha, rozhodná porážka, tak minule to byla statečná. Akorát jsem nepřišel tentokrát o Kalidů, ale přišel jsem o Kavatamuna, což zase na jednu stranu mě asi tolik nebolí. Wow. Což teda vypadá jako, že Tomb Kings...
Toon Kings nejsou zas tak silní, jak jsem si myslel, že jsou silní. Oni jsou docela slabí, hele. Oni jsou docela hodně slabí. Oni jsou silově na tom, jak Skaveni, a tyhle Skaveni jsou lepší. A jo, 4 elitní jednotky, no, co se dá dělat? 4 elitní jednotky jsou 4 elitní jednotky. Proti tomu se nedá moc bojovat. Zajímavé, jestli ti mý kostlivci jsou na úrovni otroků spíš. A nebo klanových krys. Já si myslím, že klanových krys asi. Budeš chtít trošku přehodnotit naší agresivní strategii. Stáhnout se s Kalidou, nechat sídlo sídlem. Stáhnout se do bezpečí našich provincií. A... Vyřeší to nějak jinak, tohle bude zajímavé. My nemůžeme hrát podobně jako třeba za ještěry, kde je jedno, jestli útočíme nebo se bráníme, protože vyhráme tak jako tak. Ale za Toon Kings my při obraně prohrajeme, protože my potřebujeme útočit stejně jako si útočí za Skaveny, to znamená dvě armády proti jedný. A v rámci toho, když necháme na sebe útočit Skaveny, tak oni mají tu možnost přepadu, že jo, jako bestie. Takže tím se oslabujeme. My teda budeme muset se stáhnout. A opevnice. A vyčkat druhé armády. My jsme jim zabili jenom 530 Skavenů, jako. Jsme jim skoro nic neudělali. Jsme jim v podstatě skoro nic neudělali. Ani ten blbý katapult jsme nezničili. A teď se vydává na naše sídlo. Tenhle se vydává pryč. Myslíte, že Kalida by ho mohla zabít? Kalida ale není... Ta nemá plný stav. To je ten problém. Kalida není v plné síle. Ona by ho mohla, si myslím, sejmout, ale ne takto. A on ještě předtím utočil, ten jeho agent utočil na Kavatamuna. A kritický neúspěch. Tak aspoň nějaká drobná radost z toho vzešla. Aspoň něco. Tak. Přemýšlím. Co nám zbývá? Tohle nám zbývá. Taky není kdo ví, jaká armáda tohle. Je silnější už díky tomuhle, ale... S katapultem si poradíme mrchožroutem, si myslím. Tihle cti to rozmetají naši střelci. Já musím střelce pak nechat soustředit se na tyhle ty 4 jednotky. S těma ale si nějak poradíme v přímém boji. S těma ale těžko. Takže střelci, protože oni mají prd armor, musí soustředit svoji palbu na tyhle. Já přemýšlím ještě o tom obřadu. Jenže věc se má tak, že on není na našem území, takže by to bylo k ničemu. A já, pokud bych počkal, aby se dostal na naše území, tak on se dostane, ale zničí Kaix. Což já si úplně nechci a nemůžu dovolit. Takže já musím sejmout hnedka tady už. Na nepřátelském území. Navíc ještě je v pochodovém postavení, takže má vitalitu unavenou. Tak to bude pro nás výhoda a nemá možnost zahajovat bitvu nějak, i když nevím, jestli zrovna u počítače to nějakým způsobem ovlivňuje výsledek, ale budíš. To znamená příští díl, já to uložím rovnou, abych na to nezapomněl. Jo, 32 a předtím se tady měl 40. To předtím neuložil.
Příští díl zautočíme na Skrolka, což je podle mě jeho jediná velká armáda, pak už má jenom tohle. Jo, on tady měl ještě druhý hordinu. Skalpajta, jo, já jsem neviděl do toho kleše, ale Skalpajta jsem neviděl. Nevadí, zautočíme na Skrolka, to je naše jediná šance. Protože když ho tady necháme, tak udělá boom boom a tohle je vymlácený a to nás posadí na zadek. Úplně totálně. Není šance. To znamená, my můžeme teďka ale verbovat, že jo. Ale to uděláme až příště, hledě se. My můžeme šlechtice. A my můžeme naverbovat zpátky Kavatamuna, což je super. A my ho taky naverbujeme. Přemýšlím, že by bylo lepší nenaverbovat někoho jiného, ale už je čtvrtá úroveň, skoro pátá. Uděláme to takhle za tři kola, dobře. I když to už budeme moc verbovat další hrdinu. Co když naverbuju teďka jinýho, on tam zůstane? Asi jo. Dobře, hele, to ale rozhodneme všechno příště. Já už bych to chtěl teďka udělat, ale ne, až příště. Prozatím já vám děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, takže čau.